Dobrý večer. Já jsem vůbec nikdy měl v úmyslu povídat něco o Dii, ale Tomáš Řečko a Saša Štěpsic mě, jak to mám říct, slušně zangažovali do projektu, který se týkal Die. Vzniklo to z takového nápadu, že jsme si uvědomili, nebo já si uvědomuju, jak se často potkávám s geografií a s hydrology, jak všichni to povodí znají z těch leteckých snímků a z nějakých počítačových modelů, které jsou čím dál tím lepší, ale vlastně, jak se hrozně málo lidí dostane do přírody a jak fyzicky to povodí nebo tu krajinu vlastně zná čím dál tím méně lidí. Jo, je to jako doopravdy, jako je to pravda. Takže jsme si řekli, že do budoucnosti stejně otázka jako hydrologie, sucha, povodní a tak dále bude poměrně jako naléhavá a zároveň, že některé řeky, typicky Dunaj, Labe, Die, jsou řekami mezinárodními, takže pokud se stejně jednou bude chtít jako hodnotit nebo vymýšlet nějaké opatření pro celou řeku, tak to prostě musí být jako mezinárodní spolupráce. A projít celý Dunaj je nad naše síly. Já jsem původně takhle plánoval Labe, ale i to je nad naše síly a ukázalo se, že i ta malá Die je nad naše síly teda, protože je to řeka poměrně dlouhá a složitá. Já to vidím, že teďka máme za sebou tak jako první rok projektu a tak zhruba se začínáme rozkoukávat vůbec, co k té řece můžeme říct. Jo, je to tím, že to je doopravdy, jak uvidíte, ale jak určitě sami víte, jako neobvykle rozmanité území, protože navíc jako pro mě tady je ještě vlastně končí až v těch místech, kde se Morava někde pod tím Děvínem, že jo, vtéká do toho Dunaje, odkud se táhne ten pás těch lužních lesů, který je zase docela hezký vlastně provázat s těmi lužními lesy u Hainburgu. Takže takhle se to neustále vlastně bobtná a rozrůstá člověku pod rukama. V tomto roce možná bude rok El Niño. Zatím teda Američané z toho šílí, zejména v Kalifornii, na takových těch klimatických blozích se objevuje srovnání s rokem 1997, zatím ty povrchové anomálie vypadají silnější než v roce 1997. To El Niño, to je v podstatě nějaká taková jako záležitost toho, že když bychom byli uprostřed Pacifiku a tady bylo Peru a tady byla Austrálie, tak jak delší dobu vanou větry, tak nahrnou teplou vodu směrem k Austrálii, tam se hromadí tak jako 30, někdy 40 cm, jako o něco vyšší hladina oceánu tam je. U těch amerických břehů je studený proud, vychází, takže větry mají poměrně velký spád a vlastně postrkávají jednak tu vodu, ale jednak mraky dál právě do Austrálie, jihovýchodní Asie, do Indie a potom ještě až do východní Afriky. Ale taky jako zhruba jednou za 4-5 let, 3 až 7 let je typické období, dojde k tomu, že ty větry zeslábnou a ty vlny se začnou, Kelvinovy vlny se tomu říká, vracet nazpátek. A tehdy dojde k tomu, že to, co mělo vypršet vlastně nad tou Indií nebo až dál nad tou východní Afrikou, vyprší buď to nad samotným Peru nebo Chile. Rok 1997 Peru, jo, kromě teda toho, že dešťové vlny spláchly 300 000 domů, jo, tak vytvořili jezero 140 km dlouhé, 30 km široké, v průměru 3 metry hluboké například. Zemřelo celkově 23 000 lidí v Indonésii, kde s většinou domorodci na podzim vypalují džungly a pak přijde monzun a uhasí to, tak se to rozhořelo takovým způsobem, že byly prostě desetitisíce jako nemocných lidí, spíš jako statisíce, jezdilo se v poledne se zapnutýma světlama, jo, prach z hořící džungle pohnojil oceán, to je taky docela jako zajímavý, přinášel tam vlastně živiny, docházelo k vybělení korálových útesů. Kalifornie, sedmá nejvlhčí zima vůbec jako za dobu pozorování. Spadlo třeba v Kalifornii během 40 hodin okolo 170 mm srážek. Tisíce mrtvého dobytka, který u vás skoro popás v bahně a umřel prostě hladem a žízní. Takže jako to bylo El Niño roku 1997,
A v těch jako zahraničních vlastně zpravodajstvích se monografiích se uvádí, že tím z dopadu toho El Niño je ten silnější tryskový proud, který směřuje od břehů Ameriky směrem do Evropy. Takže my sice tady na severní polokouli na to El Niño nevěříme, ale ty lidi, kteří se tím zabývají, tak prostě berou to tak, že tehdy ty povodně roku 97 byly pokračováním téhle té epizody El Niño. Pravděpodobnost je 70% a každé El Niño je jiné, takže to vůbec takhle jako nemusí dopadnout, ale skoro se zdá určité, že v každém případě, že ten, jak ten klimatický rok je anomální a pro nás spíš teda příznivý a pěkný, včetně té zimy, takže prostě anomálně bude pokračovat dál. To znamená, ta hydrologie se doopravdy je teda nejenom tím, jako tou proměnou teda toho světa, ale ono čím dál tím víc lidí je jako naštvaných, jo, dneska je ještě jiná situace bezpečnosti než v tom roce 97, jo, taková ta frustrace lidí jako zrůstá, milice a ozbrojené skupiny jsou čím dál tím, jako řekl bych, zákeřnější, byly hladomory v tom roce 97 v Sudánu, v Keni, jo, leckde v Somálsku. Jo, na Nový Gvinej byl taky hladomor, rozšířila se malárie, horečka, dengue, jo, těch dopadů bylo prostě jako obrovské množství, takže teďka polovina světa žije v očekávání, jestli se teda to El Niño vyvine nebo nevyvine. Jo, jako naprosto typický je, že vůbec se o tom u nás nemluví, že o tom vůbec nikdo jako neví. Zase taková ta zahleděnost vlastně do té české kotliny. Pokud to postihne Indii, tak budou dražší potraviny, docela jako určitě. Jo. Tak to jsou jenom takový jako vlastně takový jenom jako sondy, jako řekl bych, z velkého světa a zasazené trošku do toho malého rámce vlastně té die, která je kolem nás. Já jsem před časem dělal s paní režisérkou Václavovou film, já nevím, jak se jmenuje, nebo bude jmenovat, nebo jestli už vůbec šel. Bylo to něco jako na téma bermudský poetický trojúhelník a bylo to o tom, že je vlastně těžko vysvětlitelné, že na malé oblasti Vysočiny, která právě někde končí tou Telčí, jo, je taková velká koncentrace jako básníků, jako že jo, Reinek a Florianovi a Nezval a Březina, jo, a podobně. Takže to je takové jako docela, a všichni ty zahradníček a všichni ty lidi se nějakým způsobem jako rozuměli a podporovali se a žili jako z jedné tradice. Takže někde prostě takhle na sever od vás, od toho Slavonicka, se prostě doopravdy rozkládá ta země té Vysočiny, která je svým způsobem podivuhodná. Já to jenom tak jako přeskáču k tomu fenoménu té Vysočiny, že jo, Jihlava důležitá působením Gustava Mahlera, který tam žil asi 15 let, a Gustav Mahler, to je také ještě z Jihlavy, se narodil v tomhle tom domě v Kališti, ale není to Kaliště u Jihlavy. Tady je něco, jako několik jako zajímavých věcí, že vlastně spíš ta rakouská historiografie by ho ráda strčila do německého Kaliště u Jihlavy, ale on je blíž k tomu Humpolci jako v ryze české vsi narozený. Jo? Sice jako víceméně jako náhodou. Ten jako vliv toho českého prostředí se všelijak jako popírá. Jo? To je hrozně taková jako zajímavá věc, protože třeba i ten Franz Kafka je v Rakousku vnímán jako významný rakouský spisovatel, který prostě shodou okolností žil nějakou dobu v Praze. Jo? A přitom jako cítíme teda nejenom u toho Kafky, že jak jezdil do té Třeště, že a podobně teda, ale zejména u toho Mahlera takovou tu spřízněnost s těmi velkými tématy té doby, s tím Otakarem Březinou, s tou symfonií těch bratrských hlasů. Tohle je Humpolec, to je zrovna jeden z náhrobků rodiny Mahlerovic. To je takový jako hřbitov, kde je jednak pozbený dědeček France Kafky a jednak babička Gustava Mahlera. Jo? A ten hřbitov je typický takhle nádherně jako obrostlýma stromama. On tam z Humpolce chodíval magor a vzpomíná prostě, jak tam jako křičel, jo, jako verše básníků, který tehdy měl rád. A zároveň k tomu hřbitovu takhle chodíval i překladatel Zábrana a v těch jeho denících je uvedeno, jak tam promýšlel Jeseninovy verše. Ono, kdyby jenom to, tohle je náhrobek rodiny Freundovic a Mahler k ním jezdíval
mnoho let vlastně a do Málera se zamilovala, tuším, že 15letá dcera vlastně poměrně jako významného jako židovského obchodníka Freunda, který pak mimochodem později Málerovi ještě pomáhal i v USA. A možná byla exaltovaná, v každém případě Máler její lásku neopětoval, tak ona spáchala sebevraždu. Jo, to jsou takový stopy prostě jako kulturní kolem. Téhleté krajině, té jižní části Vysočiny nebo toho Slavonicka, my se k tomu ještě dostaneme jako víckrát, já tady nechci moc skákat od kulturních fenoménů k přírodovědným, ale tohle je taková, říká se tomu, parovina, je to takový plochý území. Tenhle ten zarovnaný povrch se bere většinou jako výsledek třetihorního zetrávání, ale možná, že to je abrazní neboli obrusná plošina, buď to miocénního nebo možná ještě křídového moře. Rozhodně výsledek je ten, jak uvidíme dál, nebo jak znáte, že na tom horním toku Dyje ty řeky si dělají, co chtějí. To se týká i Jihlávky. Jo, tečou si nahoru, dolů, velkými oblouky. Další z těch, jako takových těch důležitých bodů vlastně v tom okolí, že jo, je Nová Říše s knihovnou, kam chodíval ten Otakar Březina a kde si vlastně půjčoval ty knihy a v době, kdy byl učitelem, vlastně kousíček odsud, tak napsal většinu svých prací a u Březiny je vždycky pozoruhodné to, že měl takovou jako sebekázeň a většinu díla napsal během 6 let a co bylo předtím spálil a co bylo potom se prostě odmlčel. Já cítil, že to prostě není ono, tak vlastně to nějakým způsobem jako neprodukoval. Jaroměřice, že jo. Jsme v širší oblasti teda, tady je jenom takový jako pozdrav Josefa Floriána, Březinovi, jo. Pane noc je tmavší nyní a vítr silnější mé srdce mě zraňuje, nebo no, a nevím, jestli budu moc dál takhle pokračovat, věky zaváte, Josef Florián. Taková ta poetická, zádumčivá vlastnost té Vysočiny tady jako probouzí se ozvlášť silně. A rozdíl proti jižním Čechám je ten, že v těch jižních Čechách je vždycky jako víc přítomen ten rozměr jako náboženský. A řekl bych, že tady je takový možná víc jako kosmický, nebo takový jako obecnější. Psací stůl Otakara Březiny, Bílkovy plastiky zatím, nápis na hřbitově. Florianova vila po přestavbě. Vy to všichni víte, že jo, ale ve Staré Říši bydlel Josef Florián, člověk, který chtěl z členů rodiny udělat klášter a neustále je využíval, takže všichni museli malovat a když on dělal ty knihy, tak neustále byli nuceni je vybarvovat teda, všichni to jako nesnášeli. Zároveň Florián se domníval, že přijde konec světa a tak si zařizoval takovou jako sbírku bedniček, do kterých dával všechno potřebné, že se přestěhují do Etiopie, až to jako nastane. A Florián v té době, hledajte se, on si dopisoval z této malé moravské výsky s Picassem. Jo, Georges Rualtovi vydal první monografii. Spolupracoval s Čapkem, s Březinou, neměl peníze, byl ve vězení pro dlužníky, nastydnul tam, kulhal, jo. Čapek podle něho pak napsal Kulhavýho poutníka. Jo, je to úplně prostě naprosto jako neuvěřitelný fenomén. Myslím si, že vůbec jako v rámci Evropy. Knihovna pak skončila pochopitelně rozkradením a tak jako všechny tyhle ty věci. To je profesor Jaroslav Med na zahradě, respektive za zahradou Florianova domku. On jezdíval za Florianovejma a za Reinkovejma a tuším, že jeho sestra si pak vzala jednoho z těch Reinků. Je to takovej 80-letý pán, který přednáší literaturu na teologické fakultě a vlastně je to jedna z poslední taková živá legenda vlastně tohodlec, toho všeho. Pohled na Novou Říši vlastně, na
zase takovou tu oblačnost a vzdušnost. Furt jsme někde v tom fenoménu Vysočiny trošku jako na sever od nás, jo? Jako někde mezi Telčí a Jihlavou a ještě vlastně kousek dál, kam jako chodí lidi, navštěvují se, kam zachází Bílek a pracuje pro Opata Novoříšského, dostává za to úl ze včelami. Takhle to vypadá u Reinků doma, občas tam takhle chodí kočky. Slavná zahrada Suzan Renaudové, která se tak jako rozrůstá sama a je taková čím dál tím jako divočejší a krásnější ze hřbitova. A jenom takový zase, jenom takový, spíš tohle mám připravený pro Rakušany než pro vás. A jedná se o básníka Georga Trakla, o které můžeme mluvit stejným hlasem, jako například, já nevím, o Raineru Mariu Rilkem. Určitě to není člověk menšího rozměru. A on v tom Rakousku začal být víc známý. On je místama takový jako trošku jako dekadentní, velmi teda denadření věci. Známý až někdy v 60. letech víc. Jo, ale tady máme prostě překlady navíc teda Bohuslava Reinka z roku 1917. Takže ten Trakl možná mnohem víc ovlivnil českou literaturu, českou poezii, než rakouskou. Vnučka Florianova je paní Juliana Jirousová, první manželka teda vlastně Ivana Martina Jirouse Magora, a ta si takhle sedí doma a vytváří svaté obrázky. To je hrozně jako pěkný, nebo takový jako hrozně jako hezký pokračování vlastně života, a někdo ty obrázky tiskne na plech a je to možné si to dávat jako si za 500 korun prostě na barák, a je to takový jako hrozně hezký pokračování té florianovské tradice těch svatých obrázků a svatých knížek. Tím chci říct jenom jako další věc, že jako zaplať pánbu za to, že ta Vysočina nějakým způsobem furt žije, že tady je furt nějaká prostě kontinuita, že je tady jako zájem, ať už ten zájem se zmenšuje prostě nebo ne, takže zejména teda, že jo, ta rodina vlastně Jirousovic, Věra Jirousová, teďka dneska už jako pokračovatel, jako Tobiáš Jirous a tak, že vlastně pokračuje to dál. Brtnice, tenhle ten žlutý dům, to je dům, kde se narodil Josef Hoffmann, jeden z tvůrců, že jo, moderní Vídně a moderního vídeňského designu. Ta Vídeň potom v roce 1900 má tu funkci, jako později třeba New York, toho tavícího kotle, kam přicházejí ty nejnadanější lidi z celé monarchie, že jo, a teďka se tam jako přetavujou, jako ten prostě Husserl a Freud a já nevím, kdo všecko, a vytvářejí ten prostě slavný fenomen kulturní vlastně Vídně. Já jenom tímhletím celým směřuju k tomu, já už jsem to říkal víckrát, jo, ale před tím rokem 1900 Vídeň byla druhé největší české město s největším počtem vlastně Čechů, a my jsme o tu Vídeň tak jako hloupě přišli, pravděpodobně zásahem dobrého vojáka Švejka, který neměl rád teda, a celý ten haškovský vlastně přístup k Vídni se nám tak jako zakalil, a mám vždycky pocit, že je na čase vzít si to město jako naspátek. Jo, a je to jeden i z motivů téhleté přednášky, že to, co je vlastně Waldviertel, takže to je prostě krajina, která zaprvé plynule navazuje na tu krajinu, která je tady, a za druhé prostě je to krajina, která byla až minimálně do půlky 10. století a zhruba až po Dunaj prostě osídlena Slovany, že to není cizí území, jo, že to je naopak jako území, který mně připadá, co tam mluví jiným jazykem, že jo, a nehodláme to území počešťovat, což by asi nedopadlo dobře teda, tak, že to vytváří prostě jeden celek tohoto typu krajiny, který tak jako vlastně dobře znáte, takové to vzdušný, vlastně ty daleký prostory, taková ta mozaika těch lesů a polí, a do toho jsou někdy hlouběji zaříznuté řeky. A celé to může být doopravdy kus jako starého zvětrávání a kus mořského dna. A mezi tím ty řeky vlastně tečou jakoby skorem po rovině, takže můžou téct kudy chtějí, akorát když dojde k rozlámání,
té paroviny na ty kery nebo ty náklony, nebo dojde k náklonům těch ker, tak řeky začínají meandrovat, ale nicméně tato celá oblast byla těmi řekami během toho miocénu v těch třetích horách jako přetékána. Musel jsem zařadit aspoň pro ty pro lidi z Primersdorfu Telč, Kostlivce z Telče, Ghetto v Třešti, to už je pramen moravské Dyje se železným strovem, který je tam možná zbytečný, blízko obce Panenská Rosíčka, kousíček nad Třeští, ta Dyje je tam pochopitelně takhle maličká a delší dobu je to jenom potok, jako v konec konců skoro všechny řeky. Tohle je první most přes Dyji, aspoň tedy na české straně. Jo. A jak pak jdete dál? My jsme tam shodou okolností byli krátce před rokem, po té, co akorát když začínali povodně teda. Jo. A z takového zase přírodovědného hlediska bylo zajímavé to, že vliv povodní už se ukazoval tak 3-4 kilometry pod pramenem Dyje. Jo, že doopravdy vidíte, že ta půda tý, saje méně té vody, než by měla teda. A že možná jednou budou obnoveny tohle starý rybník, vypuštěný. Že jo, takže možná, že jednou dojde k takový té nápravě a k částečnému zadržování vlastně vody v krajině už tímhletím způsobem. Jo, a zase jsme prostě v oblasti. To je, takhle vypadá pramen, ono skoro teda není vidět, německé Dyje. Já teda říkám německé, protože oni všichni říkají německé, ale v skutečnosti by se mělo říkat asi rakouské Dyje. Je to mnohem lepší. Ty obě Dyje, ta moravská i ta rakouská, pramení zhruba stejně vysoko a mají, já jsem vždycky zapomenul, jak daleký je tento, kdo jsou toku třeba 70 kilometrů, a tam je rozdíl asi jenom 2 nebo 3 kilometry vlastně v délce, takže jsou to takový jako bratříčci. A tady je vlastně pramení blízko obce Švegrs, tohle je taková pramená mísa a je to na sever od Cvetlu, neboli od Světlé. Jo, tohle pramení v tom lese, který je tamhle vzadu na obzoru a takhle jenom vypadá ta strouha, která je zároveň napůl uměle zahloubená, aby lépe drenovala vodu z podmáčených polí, ale ona ta drenáž pak pokračuje někdy až moc rychle. Prakticky všude na celé téhle parovině najdete tu a tam úlomky valouny křemene a dalších materiálů a to vlastně svědčí o existenci těch starých řek s poměrně velkou unášecí silou. Pohled od pramene Dyje, německé, rakouské, prostě dál po proudu, jo, další vypuštěný vlastně rybníček, obec, která vypadá jako cokoliv na české straně. Ta oblast u té Světlé a dál na sever je charakteristická tím, že tam zůstalo staré, pravděpodobně ještě středověké parcelování polí. A tohle je hrozně taková jako, řekl bych, jako důležitá věc, protože tam vidíte, jak ta krajina vypadala. Jo, jak si pomohla, co se týče eroze. V Rakousku je to tak, že rakouské zemědělství má o něco nižší účinnost než české zemědělství, ale jedná se o malé rodinné farmy, které zůstávají často rodinnými farmami a ty rodinné farmy mají také zvěř, to znamená mají velké množství organických hnojiv a ta půda už jako na první pohled je mnohem zdravější, porovitější, je prostě jako odlišná a pak je tady pochopitelně to velké množství těch různých mezí, které pomáhají proti erozi. Tohleto je jenom nápis na prvním mostu, teda tentokrát na rakouské Dyji, takže už jenom podle velikosti pamětní tabulky můžete odhadnout, že i most je větší. A to jsme zase ještě stále na rakouské straně. A tady se jedná o takový jako vlastně nový fenomén, který se začíná prosazovat, a to je ochrana statků individuálními hrázemi. Jo? Ono dojde k tomu, nebo dochází k tomu, že ta řeka se neustále jako zanáší, že jo, své koryto, jako zvyšuje se,
a teďka není v silách nikoho to koryto neustále prohlubovat, a to v celé délce toku, takže nakonec lidem často nezbývá nic jiného, než si udělat své vlastní hráze. Trochu nevím, co si o tom mám myslet. Jo, myslím, že jsou místa, kde to je docela jako oprávněný, protože ono to pak zase zužuje tu řeku, jo? Ono to pak tu vodu zase posílá vlastně dál, ale prostě umím to pochopit a možná, že nám nezbyde nic prostě jiného, než tyhle ty věci udělat. Jsme rakouská die podobně teda, jak by vypadala, jak by byla moravská tady na Vysočině, to znamená ta mělká údolí z Plazy, jenom tu a tam se to dostane, zejména tam, kde jsou tvrdší hornice, jako žuly, se to dostává do malinkatých kaňonů, které jsou docela jako bohatě, jako kamenité. Jo, těch kamenů vůbec v tom Waldviertlu, těch žulových kamenů je poměrně hodně a jsou teda často využívány v domácnostech. Jo, dokonce to vypadá, že v těch 70. letech prostě jako místní obyvatelé podlehli módě takový new ageový a vykopli trpaslíky. Dneska v podstatě nenajdete žádné trpaslíky na zahradách ve Waldviertlu a postavili si menhiry, kterých naopak naleznete jako hodně. Tohle je jenom pro srovnání, tak zhruba 10 km pod pramenem. Moravské die, jo, svěží potok v naprosto identické krajině. Takovou znáte třeba z Maříže, že jo, se všemi těmi okolními detaily. Nemohu opomenout dačice a kostku cukru. Minimálně jeden tady z těch žulových prostě kamenů, kterých je v oblasti velké množství, se skalními miskami. Jo, tohle je takový jako opravdu jako kouzlo. V té vyšší části, v té Vysočině, si to často jsou ty kameny v těch remízkách a tady jsou často v těch lesích. Takhle vypadá kámen, je to z Waldviertlu, který je připravený na rozbití. Jo, to jsou takový, to je podlátek. Tohle vypadá ku podivu, že starší než 19. století, že v tom 19. století ta dláta měla poněkud odlišný tvar. Kámen se pravděpodobně ubránil, takže tam zůstal, ale desítky a stovky jiných kamenů prostě odešly. Jedna ze skalních misek, zase to by bylo vlastní téma poměrně velké. Jo, v těch skalních miskách, i když jsou přirozeného původu, je doloženo leckde teda z Evropy jako opravdu jako uctívání kamenů, kladení obětin, kladení vajíček, v Polsku dokonce ostrých nástrojů jako nožů a mečů. Tady je na tomhletom kameni v létě je hezký, to je tam napadaný jehličí a ta voda se maloučko pohybuje, unáší to jehličí, takže jsem si hned vzpomněl na Tacita, který popisuje, jak v lesích Germánie se věštky dívají do vodních vírů a uhadují z nich budoucnost. To je další příklad kamene připraveného vlastně k rozbití na malé stavební kvádříky. Kámen se rovněž ubránil. I v Čechách je mnoho podobných případů. Ale kouzelné místo, jmenuje se to Burgsand a je to dřevěný hrad, takového spíš jako anglického typu, normandského, který je z 10. století, je to slovanské osídlení nad Dýní a bylo někdy v druhé půlce 10. století zničeno Maďary. Jsou tam takové plošinky vidět, jo, velký výhled nad řekou. Je to jedno z těch jako archeologicky doopravdy kouzelných míst na rakouské die. Tady ještě jenom k těm žulám, tomu se říká čertovo nebo ďáblovo okénko a je to zase taková jako reflexe pověsti, která je rozšířena v podstatě všude po světě, že když máte menhir nebo kámen a je v ní dírka, tak tou dírkou vychází ten duch toho kamene ven. Jo? A protože v křesťanství, že každý duch už musí být jenom ďábelský, tak proto je to v této zbožné krajině prostě nazváno to čertovo okénko. Jinak na těch menhirech třeba v Bretani to mohou být dírky doopravdy takhle velké, 2-3 cm, nebo Strašín,
na Šumavě, to je doopravdy tak akorát na jeden prst, jo, a přesto k tomu prostě, jako ke kameni, kde takhle strčíte akorát ten jeden prst, prostě putovali poutníci vlastně zdaleka, takže ta velikost tady není rozhodující. Ale tohle je v městě Lá, dál Lá na Dyji, že o kousek dál až jako pod Znojmem, a to město je vlastně stavěno jenom na podobném základě, tak jenom kdybyste tam prostě někdy jeli, abyste si všimli paralel. Jemnice v noci. Zase osamělé kameny na pláních ve Waldviertlu. Tady, abych nikoho neurazil, tak jsem aspoň jeden nebo dva obrázky přidal z města, které je vám známé. Většinu roku vypadá takhle opuštěně. No tak geometrizace je to jako, já vlastně jsem nikdy neporozuměl, jsem tady byl mockrát ve Slavonicích nebo v Telči, jo, to mi připadá jako takový ostrovy prostě té renesance dílem italské a dílem trošku jako saské nebo německé, úplně tak jako vložený do této krajiny, jakoby zdánlivě velmi kontrastně, jako že to tady nemá co dělat, ale nějak to tady prostě má co dělat a je to prostě vůbec existence Telče a Slavonice pro mě jako velkou záhadou a velkým divem. V těch řekách často pozorujeme tyhle ty masivní povodňové hlíny. Většina těch povodňových hlin je sedimentovala, tenhle ten zhruba metr, jenom během několika staletí. Jo? Takže původně ty nivy byly velice členité, ale postupně se jako zaplňovaly. Poblíž pramenů, to je poblíž teda Dyje rakouské, že jo, tam někdy ještě narážíte na tu vrstu té zvětralé a zdílovatělé horniny, kde se drží voda, takže to je vlastně ten důvod, proč tady máte místama takový vlastně jako mokřady, protože tady ta zvětralá žula zdílovatělá nepustí dál vsakování. Tohle to už je pohled, já nevím, tak třeba 30 kilometrů pod pramenem rakouské Dyje. Tady už těch povodňových hlin je skoro 2 metry. Jo? A na řekách, jako je Ohře, nebo jako je Morava, těch povodňových hlin historických po roce 1000, jo? Ale třeba na Berounce až po roce 1770 můžou být 4 metry. Takže to, co bylo původně systémem těch hrud, těch vystupujících prostě elevací, tak se dneska zaplanovalo do jedné roviny. Pohansko, zase profil dole písčitý nahoře, teda pomalu sedimentující, ze suspenze často hlíny. Tohleto už jsme blízko soutoku, to je taková série těch hlín. A tady vidíte minimálně 3-4 tmavé vrstvičky, které vždycky odpovídají zamokření, jo, že se stává z toho jako mokřad, pak přichází prostě bohatější říční sedimentace, řeka to postupně nanáší a graduje a pak to prorve prostě při nějaké povodni a vytváří profil, který svědčí o jakýchsi cyklech, které se v krajině opakují, hydrologických. To je taky místo, které mi docela jako pije krev, to je velká bazilika ve Waldviertlu. Je tam zdůrazněno to, že umělec prostě potřeboval vnést do přírody nějaký řád, jo? Takže tam vnes tenhle ten chaos teda. A ještě jako navíc, jako některé kameny jsou tak krásný, že bych se nedivil, kdyby to byly opravdový pravěký kameny, které vlastně byly přenesený z těch původních míst na tohleto místo. Minulý týden jsem byl u skamenělého pastýře u Klobuk, že na našem nejvyšším menhiru, prostě z nějaké ezoterní zvůle tam někdo prostě vytesal velké tajemné prostě symboly dva. Jo, přitom jako ty kameny, to už je v Bibli, se nemají dotýkat železným nástrojem, protože to je prostě jako, jo, něco silného, do čeho jako nezasahujete. A dokonce lidi, aby si tam mohli dávat mince, tak majzlíkem rozšířili škvíry. Jo, takže prostě menhir, který kdysi zářil do dálky, se stává takovou černou dírou, neb prostě jo, ta doba ho využila teda. No. Blízko Vratěnína je takový jako kouzelný místečko pravděpodobně středověkého tvrziště. Ono tady to moc není vidět, možná, že to bude víc vidět tady na tomhletom obrázku. A je to úplně taková jako kruhovitá struktura v poli. Je to velmi nápadně, je to velmi pěkný.
Máme několik podobných, jako podobných struktur, dokonce i tady nedaleko Slavonic, je zbytek jako podobné kruhové tvrze. Vypadá to, že tyhle ty objekty teda mohou být ještě z nějakého raného středověku, ještě před rokem 1000, ale tady v téhle oblasti jsou datované až někdy do 13. nebo 14. století. Takže takhle to vypadá na dálku. Je to už pohled z Rakouska, leží to prakticky, najdete to snadno na mapě, když se podíváte na Vratěnín, jo, tak jako velmi nápadný kruh vlastně v poli. Přecházíme na tu rakouskou stranu Krápsu, Krakousu, ale já jsem to tady nafotil kvůli něčemu jinému a to je Brod. Jo, a ono to bývalo tak, že v těch starších dobách bylo poměrně málo mostu a bylo hodně brodů. Takže a ty brody byly vydlážděné. Jejich zbytky najdete ledas, kde někdy dokonce byly zapuštěny dřevěné klády, trámy, jo, které zpevňovaly celou konstrukci. Jo, a dneska vlastně díky těm mostům většina těch míst jako zanikla, ale jenom, že vlastně asi nebylo úplně jednoduché občas přecházet i relativně prostě malé řeky. Rábs z druhé strany. Jo, doopravdy je to jako velkolepý. Tady ještě, když se dočtete, že jádro tohoto hradu pochází z roku 1050. Jo, zatímco u nás jsme rádi, když máme nějaký kus hradu, tak z roku 1220-1250. Tak je doopravdy vidět, jak od toho Podunají prostě přichází jako mohutný kulturní vliv. Není to zase nic moc, čím by si ty Rakušani zase tak jako třeba mohli pyšnit oproti nám, protože oni mají stejný gradient mezi severem a jihem země. Jo, tam to jde vlastně z té rozvinuté Itálie, která jako první, že jo, vytváří, dejme tomu, už ve 13. století něco jako renesanci. Rábs, ten kostel se mi jako hrozně líbí, on je teda ještě gotický, ale už tady cítíte tu strohost té reformace, toho jako luterství a jako vidíte, že aspoň teda v těch německých zemích, ale pravděpodobně i u nás, doopravdy existovalo, jo, takové to, co ten Luther vlastně chtěl, jo, takovou tu jednoduchost, jo, teda on chtěl mnoho věcí, abych to teda jako zjednodušil, že to jako tendence už existovalo velmi dlouho před ním, velmi jako masivní, jako zvláštní stavba. Jenom pozorování z rakouské hospody, kdy zvlášť sedí muži a zvlášť ženy. Jo, takové. Jo, to jako, že jo, jako já tady moc po těch hospodách nechodím, ale Saša vám to rád jako vysvětlí, jak to vlastně funguje teda. Jo, a funguje to ještě trošku stále jinak teda. Lidová renesance, renesanční Rábs, pomník s dráčkem, to je Švarcava, tuším. Jo, všechna, to je od Thaje teda, všechna Weidhofen, všechna tato místa, nebo skoro všechna tato místa měla nějaké české názvy, které jsou dneska pochopitelně neužívané nebo jako zapomenuté. Já jako tím nechci říkat takový to jako nacionalistický, jako bylo okolo té druhé světové války, jo, jak prostě ty Němci se snažili ukázat, jak všude byli ty Germáni, což je jako pravda, jo, ale jenom jako říct, že je to blízká krajina, jo, že to je blízká země a že doopravdy má cenu jako zacházet s tím jako prostě pokračováním Slavonicka, nebo nevím, jak to mám říct, že to je prostě, že to není tak vzdálené. To je v místním muzeu vysvětlování vývoje města, zaniklý textilní průmysl, Weidhofen, muzeum stojí za viděnou, opuštěné železnice, jedna z nejkrásnějších vlastně románských objektů vůbec v širším okolí Die je Pulkava, Pulkau. Vůbec jako ta oblast té Hornbecken, té deprese nebo té pánve okolí toho Hornu, která je jedním z nejsušších a nejteplejších rakouských míst a je to místo silného neolitického osídlení, je pozoruhodná, ale už jako do fenoménu Die zasahuje jenom okrajově. Románská apsida Vlá, jako mohutný a skvělej prostě hardek,
kdy člověka láká i ta skála, co vidí vlastně vlevo, jo, taky tam jako tuší nějaké zajímavé místo, Drozdovice, český název. A pomalučku se přenášíme dál, já doufám, že vás nechci moc zahltit těma obrázky. Já jsem požádal Tomáše, aby ty obrázky dal potom na, někde na internetu, aby někde visely, takže když si budete chtít prohlídnout znovu nebo stáhnout, tak je to možný. Podobný objekt, jako je Burg Sand, je hradiště svatého Hippolyta nad Znojmem, je to předchůdce starého Znojma, je to polikulturní lokalita, která končí jako mohutné velkomoravské hradiště, ale předtím jsou tam stopy kalectví, doby železné, jo, já myslím, že to jde až do neolitu, jo, taková jako typicky, prostě typické staré místo, kde zároveň končí český masiv a už je vidět předhlubeň, takhle se odsud rýsuje vlastně Znojmo z rána. A tohle je hrozně jako zajímavá věc, to je nedávno odkryté základy kostela, právě na tom hradišti svatého Hippolyta, ten kostel je datován zhruba nějak jako zhruba 30 let před příchodem Cyrila a Metoděje. Jo, je to poměrně obvyklá situace na té Velké Moravě, že my to zase máme zafixováno tak, že prostě Cyril a Metoděj přinášejí to křesťanství na Velkou Moravu, ale oni tady působili ti misionáři, což byli pravděpodobně potomci, teda rakouští potomci, nebo rakousko-slovanští potomci, těžko říct, jak to bylo vlastně v téhleté době, když to slovanské osídlení ještě bylo tak silné, irských misionářů. Jo, takže je to jenom zase taková, pro mě taková jako připomínka té náležitosti k Podunajskému okruhu. Stavte se tam někdy, jo, stojí to za viděnou. Radkája, jo, strážce cesty, pozoruhodné je, že vlastně Hardek a Kája leží pár kilometrů od sebe, prostě dva mohutné hrady. A jak se přesouváme do Znojma, tak se přesouváme do vinařské oblasti, tak tohle je barva červeného vína ve sklípku pana Nepraše. Pokračujeme-li dál směrem jako na Soutok, tak zjistíme, že skutečně jako bobr je zvíře, které funguje na biomasu. A jako jedna z mála věcí na světě teda. Jo? A z tohoto místa my jsme napočítali 54 padlých stromů. Jo? Skutečně jako bobr s urputností harvestora. Jo? Ono mu nic jiného nezbývá. Ono, abyste věděli, o co se jedná. Že jo? Bobr je teritoriální, to znamená, starý pár vypuzuje mladé ze svého teritoria. To znamená, bobr je nucen se šířit. Rychlost toho šíření je doložena v 19. století, kdy pár bobrů byl vypuštěn u českého Krumlova a o 50 let později byl v Praze. Jo? Dneska je to tak, že máme bobry 30 km nad Prahou a u Černošic a já jenom nevím, jestli budou ve Stromovce za 3 nebo za 5 let. Jo? Teďka, že jo, do toho oni, jak ten bobr je takovej ten, jak je teritoriální, tak oni si brání svý území. Takže teďka někdy na jaře, když jsem byl ve Vídni, tak na prvních stránkách vídeňských novin, které zřejmě neměly zrovna o čem psát, bylo o tom, jak bobr pokousal teriera jménem Bronco. Jo? Kampf Bieber, tomu tuším říkali bojovný bobr teda. A vídeňská veřejnost se rozdělila na několik táborů, z nich část jako požadovala zastřelení bobra a část byla velmi jako humánně založena, takže teda Kampf Bieber byl posléze odchycen a vypustěn někde o kus dál. A jenom otázka, kdy se vrátí, tak jako do 14 dnů bych řekl zhruba, jo, takže jo. Takže tohleto nás čeká v Praze teda. Jo, takže bobr se musí šířit. Naštěstí teda, jako v létě, on má kukuřici. On se často v létě živí třeba rákosem, jo, a začne konkurovat divokým prasatům. A jako co se týče potravinový základny, takže pokud může bobr žrát kukuřici, tak se vrhá na kukuřici. Bohužel mu dorůstají zuby. Jo, počkejte, možná, že to bude ještě dál, nebo už nebude, no, to je jedno, to vrátím. Bohužel mu dorůstají zuby, takže on musí ty zuby si brousit. Jinak by pak jako nemohl žrát.
Takže na tom soutoku vidíte metrový stromy, které jsou ohryzané z tréninkových důvodů. Jo? Jeden ze zoologů popisuje úplně ohlodaný kmen topolu černého o prstním objemu 590 cm. Jo? Ze všech stran takhle vojetej bobrem. To znamená, není pravda, jakože bobr by si vybíral nějaký ty osiky a olše. Jo, tím jako začíná, jo? Nebo jako topoly nebo tak, ale pak pokračuje prostě jako dubová mlazina, nesmírně mu jako vyhovuje teda. A o oplocenkách si vůbec nic nemyslím, že se podhrabe prostě. Jo, to vůbec jako neregistruje vlastně. Jo, takže to je opravdu jako takový jako velmi pilný zvíře s těmi velikářskými sklony a celkem jako je jasný, jak to skončí. V Litovelském Pomoraví, my jo, spali jsme někde u Mladče, tak přišel ráno prostě úplně naštvaný jako vlastník, protože bobr mu pokácel jabloň. Jo? A takových příhod bude asi stále čím dál tím častěji. Přesouváme se víc na to dolní podyjí. Já tu dyji tak jako orientačně rozděluju na horní dyji až po soutok, od pramene po soutok, na střední dyji mezi soutokem a Znojmem. Pak je taková jako oblast, o který nevím, co si mám myslet, to je ta dyje v rovině mezi Novomlýnskýma nádržema a Znojmem, kde se rozděluje do několika struh, do několika kanálů, že jo? A pak je takové to podluží a soutok jako dole. A docela důležitý je, že když jste tady na severu, nebo na té horní dyji, tak ta krajina je taková jako středověká, taková jako gotická, jo? Je tady taková, jak je ještě hodně žulová, tak je taková jako zasmušilá. Doopravdy jako něco naprosto odlišného od toho podluží, který se pak dotýká, že jo, Slovácka a tak, anebo i toho Znojemska. Takže já právě marně přemýšlím o dalším příkladu jako relativně krátké, něco přes 300 kilometrů, prostě relativně krátké řeky, která by dokázala prostřídat tolik různých jako krajinných a kulturních typů. Břeclavský hrad sice je trošku romanticky přestavěný a dílem zbouraný, ale to, co je jako pěkný, je, že on byl obtékán několika prameny Dyje a že to bylo pravděpodobně jedno z těch důležitých velkomoravských hradišť, které není dneska tak docela dobře rozeznáno, protože vlastně ta oblast jako zastavěná. Jo, když se na to podíváme z hlediska ochrany, tak máme ty pevnosti v tom lužním lese, jako Mikulčice, Pohansko, Břeclav, a který leží na takovém v krajině, kde bylo velmi mnoho různých jako slepých ramen a říčních koryt, bylo pravděpodobně méně komáru. Jo? Vypadá to, že ta invaze komáru do té střední Evropy dochází až po roce 1000 teda, mimochodem. A přes Řecko a původně z Turecka. A možná se to jako vrátí teda, to bych jako byl docela nerad, že malárie tady byla, jo, jako dřív a no do nic, to je jako jiný téma teďka. No, takže byla to jako říční krajina poměrně jako neprostupná, pravděpodobně jenom lodivod se tam mohl nějakým způsobem prostě prolínat s tím a je to doopravdy věc, která má svý kouzlo. Jiný pohled na Břeclavský zámek, asi na jádro teda toho Slovanského hradiště s rozbitým pivovarem, že jo, naprosto typický záběr čápů. A pak dole teda, že jo, na té dyji máme ten slavný lednicko-valtický areál, který ve skutečnosti začíná v Mikulově a končí někde za Pohanskem. Jo, je to nějakých možná okolo 200 kilometrů čtverečních krajiny, která byla Lichtensteiny kultivována po dobu několika staletí. A to včetně vytváření nových řek, přesouvání koryt, výstavby ostrovů. Tohle je taková jedna z těch doopravdy významných památek celé jižní Moravy. Jsou to konírny od Fischera Erlacha, teda významného rakouského architekta. Takže to je taková jako věc, která z hlediska té architektury a památek je včera z Erlachu, která je jako jedna z nejcennějších, na rozdíl teda od té nějaké té tuturovské nebo jaké gotiky lednického zámku. Um,
Ta komponovaná krajina vůbec je hodně jako zvláštní záležitost. My máme v Čechách a na Moravě na mnoho místech, Uherčice například, a je to krajina, která teprve, když to jako procházíte a hlubě se tím zabýváte, tak jako zjišťujete, že to je doopravdy, architektura. A to architektura, řekl bych, ještě jako složitější nebo povýšenější než architektura vlastně domu, protože pracujete s něčím, co se hýbe, co dorůstá. Třeba pro oblast Lednice byly typické průchody lesem, které byly zastíněné jako tunely, pak se to rozšířilo do anglického parku a zase zúžilo. Jo? A lidi si všímali, co to dělá s vašima myšlenkama, s psychikou, ty různé jako střídání, jako nálad. Jo? Velmi jako, a i na tu pochodovou vzdálenost, jako na dobu, kdy jste jako vystaveni tu chladu, tu světlu. Jo? Takže doopravdy řada těch zahrad byla doopravdy navrhována jako místa sklidňující, my bychom dneska pravděpodobně řekli léčivá. Takže v těchto těch komponovaných krajinách takový jako velký tajemství a velký um. Tohle jsou konírny, teda v tom Fischera z Erlachu, a je to proto, že když jedete do války, tak doopravdy na tom koni vám záleží stejně jako na typu tanku nebo na typu automobilu. To znamená, ty koně teda musí být jako doopravdy jako nejkvalitnější a ta drezura musí být jako velmi dobrá. Takže pak doopravdy těm konírnám věnujete té architektuře stejně velkou péči jako, já nevím, domu nebo garáži. Tohle to je jenom pohled z přednášky na základní obrys lednicko-valtického areálu. A jedná se o to, že část toho areálu, jak se teda vyvíjela, byla navrhována Josefem Hartmutem. Jo, to byl zahradní architekt, který vymyslel tušku. On měl rád osmiboký, jako je to tady teda, tvary, ale to se mu nepodařilo. Jo, takže udělal tušku šestibokou, udělal jí žlutou, aby byla dobře vidět, když je teda na té zemi, a něco se jako kreslí. Použil původně jako ten obal dřevěný, tuším, že jalovec virginský, takový to červený, někdy to zná, takový to voňavý vlastně jako dřevo teda. A kromě toho on byl jako svobodný zednář, že jo. A tady se objevuje v tom červeném takhle vlevo ten motiv té krokvice a zednářské lžíce. Já o tom mluvím taky proto, protože zdá se, že první park tohoto typu podle Jana Tábora je Medling v Rakousku, druhý dotvořený je lednicko-valtický areál, ale pak máme, co to je, nové zámky u Mladče, litovelské Pomoraví, a nejzajímavější typ takhle komponované krajiny, teďka to rozeznali vlastně dílem i jeskyňáři, je v Moravském Krasu mezi Vranovem a Křtinami, a tam Josef Hartmut dokonce udělal průchody třema jeskyněma. Jo, Bíčí skalou, Kostelíkem a Jáchymkou. A teďka mi psal Martin Golec, že našli v Bíčí skále poměrně hluboko uvnitř podpis Josefa Hartmuta, jo, který sám doopravdy ty jeskyně jako prolejzal. Takže mně se teda nejvíc líbí ten areál, teda ty komponované krajiny v tom Moravském Krasu, protože prostě ta Bíčí skála málo platný je takový jako poutní místo nebo obětní místo, jedno z těch nejvýznamnějších z té doby železné. Jsou tam italské nádoby a etruské a je tam stovky nebo několik tisíc jantarových prostě korálků a podobně, takže to vypadá, že to je doopravdy jako nejskvělejší lokalita svýho typu. Vedle je hned ta Jáchymka, vedle jsou ty vývěry vlastně těch vod, jak to podobně bývá na jiných posvátných místech. Pak to Křtinské údolí se stává tím barokně poutním místem, kudy procházejí stejnou trasou ty poutníci, že barokní k chrámu v Křtinách, ale pak tam vlastně přicházejí v té první třetině 19. století ti hermetičtí filozofové a svobodní zednáři a dotvářejí to do podoby filozofického parku, takže jsou to vlastně jako několik krajinných nálad vložených jedna přes druhou. Velmi pozoruhodná věc. Die mezi Znojmem, jo, pod Znojmem většinou vypadá prostě takhle, regulovaná, rozdělená do několika
kanálu Falkenstein, jenomže prostě ten Mikulov je nedaleko a zase cítíte na těch vápencových bradlech spřízněnost obou hradů, danou i cestou, která pod nima prochází. Pohledy z Pálavy, luhy pod Pálavou. Tohle jenom připomenu jako doopravdy jako velkou zvláštnost, tohle zejména teda z Weinviertlu, ale bylo to dílem i na Moravě, jsou to lochy. To znamená, jsou to většinou úzké chodbičky vytesané do spraše. A tyto tvary, jo, jsou, dřív byly považovány za pravěké, asi ne, asi je to středověk a v podstatě se to nedá asi vysvětlit jiným způsobem, než jako nějaký alternativní náboženství, než prostě nějaký, nevím tomu, heretický nebo jiný prostě proud existující kolem. A už se jenom na to podíváte, vidíte, vypadá to jako figury, jsou to jakoby věci jako z jiného světa, ale jsou to doopravdy prostě zdokumentovaný podzemní prostůrky, většinou prostě velmi malý, že v té spraši se dobře kope, ale ono to nedokáže vytvořit jako velký profil. Mikulovský zámek přes Kavilovou step. Teďka na jaře vlastně jako v podvečer jeden mlýn na Slupy, jo, národní památka, jeden z velkých renesančních našich mlýnů. Židovská kultura by byla zvláštní vlastně kapitola toho povídání. Tady to je to místo, kde se tamhle vpravo odděluje ta mlýnská strouha, teda pod Znojmem a protéká, že, těmi všemi mlýny a rybníky kolem. A Strachotín, Novomlýnské nádrže. Tady bychom se asi moc jako už zastavili dlouhou dobu, já už tady navíc nechci moc jako povídat u existence těch nádrží, které dneska většina obyvatel spíš jako vítá, ale jako problém to jako určitě je. Je to, jsme nad Strachotínem, v místech, kde se údajně zastavil Cyril a Metoděj, je tam staré slovanské osídlení. V každém případě ty nádrže budou zazemněny, oni jsou hrozně mělké splachy z polí, takže takový ten běžný výpočet je něco okolo 60 až 80 let, kdy přestane zejména ta horní nádrž pravděpodobně existovat a nevím, jestli někdo bude mít vůli to zase vybagrovat prostě. Krajina od Pouzdřanské stepy. Zádu Pálava. Tohleto je nedaleko od Pohanska u Havrano hradu, už na rakouské straně a jsou to tři halštatské mohyly z doby teda starší železné, dejme tomu protokaltské mohyly, na dohled teda od Pohanska, do kterých byly vloženy velkomoravské pohřby. Tak to je jenom zase pro mě takové jako další takový důkaz toho, že když se řekne jako Velká Morava, že by si člověk jako děl doopravdy uvědomit, že to pokračuje dál. Jo, jsou to furt ty přeshraniční přesahy, prostě málo platný. Voda na Dolní Dyje pod Břeclaví. Tohle to je Roland, rytíř, někdy je to jako divoký muž, má těch tady několik v Drozendorfu, v Thaje, ale kde jinde. Je to Brunsvík, jo, taky na Pražském hradě, tady na Pražském mostě. A vždycky to je, vždycky označuje tato socha právo trhu, tržní právo vlastně. Takže aspoň Dušan Třeštík vždycky říkával, že pro něj Evropa je tam, kde stojí socha Rolanda, jo, protože tady jsou zaručeny už od středověku určité tržní svobody a z těch tržních svobod se pak odehrává celá ta série svobod dalších náboženských a občanských. To je vysvětlování toho, jak někdo může postavit 10 metrů vysoké protierozní svahy pod Pálavou. Tady už se blížíme soutoku, to je tuším z rakouské strany pohled na soutok, ono to skoro není vidět, Moravy a Dyje. Častá věc bobří skluzavky, aby bobr si takhle sklouznul jednoduše jako do řeky. Jo, najdete to prostě na té Dolní Dyji každou chvíli. Jo, to vůbec ta krajina toho soutoku je velmi, sice dneska hodně vykácená a poškozená, ale furt je velmi pěkná. Takhle vypadá soutok Moravy zleva a Dyje zprava.
a té krajina vlastně toho soutoku, která je doopravdy jako hodně odlišná od, řekl bych, zbytku České republiky. Tohle mimochodem, to bych ještě možná mohl uvíst, to už je dál. Tohle je Moravské pole. Jo, tohle to je jako typický vojenský terén, který je, kde máte dlouhý, táhlý, nízký svah. Jo, podobně to vypadá u Lipan například, kde byla svedena bitva na Moravském poli u Suchých Krut, Durn, Krut, Kryten, kde zahynul Přemysl Otakar II. Byl převezen do Vídně, kterou tehdy jako vlastnil, proto si taky myslím, že jako na čase doopravdy tu Vídeň si trošku zase vzít naspátek teda a později jako do Znojma. Tohle jsou takový typický, já už jsem vlastně nechtěl to moc sem dávat v obrázku, záběry, jak někde řešej ten rychlý odvod vody z té vsi, jo, do řeky a pak jako není divu, že zaprší a řeka okamžitě začíná zvedat své koryto. To je tady z Vysočiny, to jsou využívání terasek a mlynářských luk a polí, dneska zarostlých, což vůbec nevadí, podél řeky, Valtice, a to je snad poslední věc. Jo, pak ještě, když přejedete vlastně ten soutok Dyje a Moravy dál, tak se ocitáte taky v další zvláštní krajině, to je Záhoří, a to už je taková ta krajina zhruba mezi Moravou a malými Karpaty, kde vály tak silné větry, že prostě udělali krajinu písečných dun, která je dneska většinou pokrytá borovým lesem nebo občas takovou jako nebo doubravou. To je zase velmi taková jako pěkná a zajímavá krajina. Takže jenom v této jako poměrně rychlém a hrozně neúplném přehledu, jak bylo jako zjevný, jsem se vám jako snažil ukázat tu variabilitu vlastně té relativně malé řeky Dyje, která teče vlastně vedle vás. A to, co doopravdy, ještě to zopakuju, je zarážející, je nejenom tam mnoho z těch krajinných typů, ale také mnoho z kulturních vlivů a kulturních tradic, která se vždycky váže na určitý, třeba i poměrně malý prostě kousek řeky a je často prostě velice odlišná od toho svého okolí, ale v každém případě jeví silný vztah jak k české a moravské zemi na severu, tak k Podunají na jihu. A ještě jednou jako zopakuju, že vlastně ta oblast až po Dunaj byla ještě v 9. a začátkem 10. století obsazena vlastně slovanskými kmeny, které teprve později byly poněmčovány nebo vytlačovány naspět do zahraniční vlastně hvozd. Takže to je z mé strany všecko a já nevím, jestli chcete mít nějaké otázky. Nechcete? Děkuju. Takže děkuju za pozornost.